Přibližně před 3 lety jsem večer kráčel z práce na autobusovou zastávku, abych se dostal domů. Šel jsem pomalu a trochu si podupával, protože v sluchátkách hrála moje oblíbená hudba. Ten den jsem odešel z práce poměrně pozdě, a tak na zastávce nikdo nebyl. Přesněji řečeno, čekal jsem na autobus úplně sám. Dokonce se mi podařilo sednout si na úplně prázdnou lavičku. Najednou jsem si všiml malého zalzavého kotěte. Tiché přede a snažilo se vyšplhat mi na boty. Byl jsem velmi unavený a vyčerpaný, zvířata jsem nikdy zvlášť nemiloval, proto jsem mu nevěnoval pozornost, i když jsem ho neodháněl. Klidně jsem seděl na lavičce a poslouchal hudbu, čekal na dopravu. Malý chlupatý klubíčko se ale ze všech sil snažil upoutat mou pozornost. Chtěl něhu, teplo a aby si s ním někdo pohrál. Když jsem ho ignoroval, šikovné kotě vylezlo na mé klíně. Nechtěně jsem ho začal hladit. Když jsem uviděl svůj autobus, rozhodl jsem se vzít zázavého domů na návštěvu, a pak už se rozhodnu, co s ním dál. Choval se velmi tiše a neustále se ke mně tiskl, jako by prosil, abych ho nechal a nikoho mu nedal. Samozřejmě jsem hned pochopil všechny jeho náznaky. Ukazoval mi, že já jsem jeho pán. Jakmile jsme překročili práh mého domu, zázavý chlupáč se tu cítil jako pán. Teď to malé kotě vyrostlo a stalo se opravdovým zálzavým kocourem. A tohle teplé stvoření každý den dovádí a ráno mi brání v spaní. Ne, vůbec toho nelituji. Můj chlupáč se stal opravdovým přítelem, který je vždy po mém boku. Jsem moc rád, že jsem ho ten pozdní večer přijal k sobě.